Je to Akistan, hned to spíš, přišla ještě paní poslankyně Balaštíková. Jo. Takže vy půjdete na tuto stranu. Pozor, na tu stranu. Doprava půjdete. Jo. Je tu sovětskou. Na tuto stranu je tu sovětskou. Takže pan koordinátor, vy půjdete doprava, my jdeme za tebou. Jo. Jste říkali, že takhle rozdělíme popíku. Však jo, a Pavel půjde doleva a za ně půjdou Slováci. Zůstaneme stát na kraji prostě toho pomníku a vy už nás obejdete. Pustí se hymna Československá, šaman, jak jste se domluvili, sovětská, rumunská. Jo, potom půjde já, potom půjde, to dohraje, já to uvedu a ještě hezký reggae. Šaman, jestli chceš šamana, ti můžu pustit aj teďka, jak přišlo. Tak ať se to nemíchá s tu hymnu, ano? Sedí na městě. Vidíš? Jo. Zase se díváte na ptáky. Pojďte to dole. Diví hlavu. No pojďme. Dojeli jsme do Uherského Hradiště, kde je setkání vlastenců. Přijela přátelé ze Slovenska, z Polska a naše vlajka se tady určitě nestratí, protože slovenští přátelé mají taky naši vlajku. Asi ještě
Zrychlíme to. Dobrý den, přátelé, kamarádi. Sešli jsme se tady dnes, aby jsme uctili památku těch, kteří položili svoje životy za ty naše, aby jsme tu dneska mohli žít naši prarodiče i rodiče, protože hitlerovská nacistická armáda usurpovala téměř celý svět. Sešli jsme se proto, aby jsme uctili památku každý rok, aby nebylo zapomenuto na hrůzy nacismu a aby jsme mohli žít a předávat tady toto, co se stalo, ty hrůzy druhé světové války, aby byl odkaz i pro další generace, aby nebylo zapomenuté. Chtěl bych tady pozdravit paní magistru Balaštíkovou, poslankyni, která by vám něco taky chtěla říct, a pak bych uvedl další hosty. Prosím, paní Balaštíková. Vážení spoluobčané, já jsem tady také, protože je 80 let od ukončení a osvobození Uherského Hradiště vlastně od fašistických vojsk. Já se domnívám, že historie by měla vždycky zůstat taková, jaká je. Ta pravda by měla zůstat v našich srdcích, v našem vědomí, protože my uctíváme památku těch, kteří položili za osvobození Uherského Hradiště to nejcennější, co měli, svoje životy. A tudíž nechci, aby byla přepisována historie a abychom vždy vzpomínali na ty, kteří se snažili, abychom i teď mohli žít v míru. Děkuji vám. Dál bych chtěl pozdravit naše bratry, kamarády ze Slovenska, ze Slovanu, kteří nás přišli podpořit a aby taky nebylo zapomenuto, že i bratři Slováci se podíleli na osvobozování celého Československa. Taky byli okupováni a taky to u nich nebylo takové růžové a nakonec Slovensko povstalo slovenským povstáním proti nacismu. Přivítejme potleskem, prosím. Prosím kamarády, aby pustili písničku, kterou slíbili.
Dále bych chtěl, aby byly uvedeny dle režie obě hymny, to znamená ti, kteří nás tady osvobozovali. Byla to hymna Sovětského svazu a byla to hymna rumunská, kde vlastně i rumunské vojska osvobozovali tento region. Prosím režii.